To je škoda. Kolega toho. A máme tady změnu 265 kg. Tomáš Poles, Vítkovice. Zvedneš trochu. Takže 265 naleženo, Tomáš Poles, domácí závěrník, poslední pozve dneska. Doufujeme, že úspěšně. Prosím ti, nedolej. Je to tak, jestli jste za to platí. Super. Takže toto byl poslední pozdrav dnešního dne. Děkujeme, rozlučím, děkujeme.